lidé, a dnes je to zase Zéry Minecraft a dnes tu mám Kotiša. Čau. A dnes si postavíme baráček. Baráček. Respektive oni si ho dostaví a já si ho postavím. No, on si udělal novej, protože on tady nebyl a já udělám druhý patro zatím. Když tak uvidím, jak to půjde, když tak můžeš bydlet s náma nahoře. No jak to si mi nechce. To si postavím svůj. Jo. Tak jak chceš. Tak tady bych to vykutal. Když tak uvidím, jak teďka bude ten obraz, já jsem si to dal na přes celou obrazovku, jako vidím v tom trošku větší lagy, když to mám fakt přes celou úplně, jak dáte tu F11, ale snad vám to zatím vadit nebude, já chci vidět aspoň, jak to bude vypadat. Ne, to bude stačit, ty vole, jenom to. Jenom takhle dvě, šup. Tak, když tak předem se vám omlouvám za lagy, co teďka jsou, ale budu se to snažit nějak pořešit. O, to vypadá dobře. Tak. Tohle udělám normálně z pískovce. Kit tools. Ne, já jsem chtěl krumpy, tak. Kde seš, Kotiš? Na druhém ostrovku, tady mám takovou menší džusenu, kde těch hezký písko, tady je toho strašně moc. Tvé. Já nezaším, když ty kostlivci jsou prostě v té vodě a ty je nemůžeš prostě zabít. Jako můžeš je zabít, ale že oni je toto slunko jakoby nezabije. No. Ale co jsem se díval na 1.8, tak tam jsou, víš jak jsou ty klasický tým meče. Teď jsou tam úplně jinak, jako kdybys byl třeba v nějakým tým, tak štrpeku nebo nevím, čem, třeba mod nebo tak nějak. Já ani nevím. Ještě jsem chtěl říct, že jak jsem sliboval s tím GTA San Andreasem, tak to se ruší, bohužel. To by bylo zbytečný, je to už trošku stará hra, ale zkusím poladit GTA 4, to vyzkouším. Neříkám, že to slibuju, že by to bylo, já si myslím, že to bude, že možná budou lagy v té GTA 4, ale uvidím, jak to utáhne komp. A když tak bychom udělali možná příběh GTA 4. Do prdele, teď jsem tady spadl. A když tak, jestli v tom vidíte lagy, což já jo, tak když tak to nehejtujte moc to video, protože já jsem to chtěl jen pro tohle video vyzkoušet a řekněte mi, jak se vám to líbí, jo, do komentářů, tady toto. Nebo jestli radši to mám mít, jak to bylo v těch ostatních videích, prostě v tom okýnku, nebo já jsem fakt zvědav, jak ta obrazovka bude vypadat, až to budu upravovat to video. Jestli bude ustřílí, nebo... Uvidíme. Když tak, kdybyste se ptali, kde je Strelmix, tak on dneska neměl čas. Jsem se ho ptal, jestli dneska půjde na natáčení a říkal, že uvidí. No a asi mu něco do toho přišlo, tak dneska tady aspoň Kotiš. Aspoň že tak, aspoň někdo. Jako někdy můžu i natáčet sám, když občas fakt tady nikdo nebude. Takže nás teď asi zklamalo, že jeden se sem jaksi nemohl dostat. No, měli jsme tady jednoho, že on chtěl natáčet. Ostatní, co chcete, ale IPčko, ani ho nechtějte, protože tady je omezení hráči, takže by vás to ani nezaregistrovalo, takže když vám to ukáže registr, tak vám to jakoby ukáže plný počet registrací a nepůjde vám to. On tady v tenhle server to má takhle omezený ty registrace, takže ani to o to ani... nežádejte, stejně by vám to nešlo. To se ani nedivím, proč je tady jenom max 5 hráčů. Ale zase je to dobré, aspoň to není tak zalagovaný. To je ono. Jako na survivalu, ty vole, to se mi celkem sekalo. To je, tam je hráčů jak s prominutím najebanej. Ani ne. Ty vole, nechápu, že tady ten kit tool můžete dávat furt.
Jako vím, že je to možná pro vás trošku cheat, jo, ten Kit Tools, ale je to prostě tady součást tohoto serveru, tak doufám, že vám to zatím nebude vadit. A kdybyste chtěli, abych si to fakt dělal jako se své suroviny, jestli vám to vadí, že si dávám Kit Tools, nebo jestli vám to vyhovuje. A někteří jste si stěžovali na ty střihy v tom videu, tak jsem říkal to, že asi toto. A to, pojď se vyspat. Pojď se vyspat, rychle pojď. Kotyš. Jo. A no, takový menší problém. Tak pojď spále, ne? Logika. Já jsem takové trošku větší díře. No, tak jdi do svého baráčku zatím tam, kde bydlíš. No. Ježiš. No, šup, šup, utíkej, nějak to doběhni. No. Jo, ještě jsem vám chtěl ukázat, než půjdu spát, že před natáčením jsme tady vylepšili ty schody takhle, jestli se vám to líbí. Tady jsme udělali mostek, to už tady bylo, tady ten vchod jsem, to jsem dělal já, musím se pochválit. A co jsme tady udělali dál, už jsme se trošku tak předstěhovali a udělali jsme tuto místnost na spaní. Jo, tady jsem já z Astromix a tady máme takový výhled na měsíc. Chtěli jsme to udělat nějak jako odděleně, ale nakonec jsme řekli, že uděláme dvoupatrovku. Tak už spíš? Chtěl jsem jít spát, ale víš, jak se mi buguje tam již? No. No, tak mě se právě bugla. No, tak já už ležím. Myslím, že bude jednodušší, když se odpojím. No, asi jo. No, asi. Už se, tak se odpoj, ne? Op. Ty vole, asi je lag. Jo, on je lag určitě. Nevím proč, co tady mají, ale není to mým počítačům, jsem to zjistil, že když se někdo připojí, tak prostě... Nevím. Prostě, že se to sekne na chvilku, ten server. Tak, a jdeme dostavit baráček. No, už se můžeš připojit. Teď si všimnete, jak se připojí, že se to sekne. Můžete vidět, že zvířata jsou teďka seklí. A za 3, 2, 1, asi teď. Ne. Až teď. Vidíte, player Dudušu se připojil. Jsem mu říkal Dudusu, ale zjistil jsem, že to čte Dudušu. Ale budu mu říkat Kotyš. Takže Dudušu je takový, já nevím. Hmm? To je jak baby šušu. Umři! Ty já jsem taky už vymatlaný, ty vole, já to dělám ještě. Ne, jo. A proto. Ty vole, teď jsem měl takovej lak, že by se z toho člověk posral. Čekaj taky. No, si beru si věci, mám zase. Tak. Tady bych udělal takový okno. Moment. Tak. Do prčic. Teď mám takový menší lag, omlouvám se. Tak 400 taky pískovce, to vyšlo. Hej, ale já fakt mám teď lag. Kdyby ten čupis se tady nepřipojil, tak nemám lag. Jaký čupis? Šupy, ty vole. Počkej, to je ten není Mára. To... To je Mára. Jo. Ach jo. Nevím. Omlouvám se teďka za lagy, protože nevím proč. Protože nevím proč. Když tak já bych to teď udělal na části nějak. Oh, kráva! Koho našel? Rychle zabít! A budu mít žrádlo. Aha, nic. Já to tady takhle pomalinku dostavím. A já bych to udělal na části, takže tohle bude první část. A tu druhou. A tu druhou zkusím vydat zítra. Jo, tady by to šlo. Myslíš, že je to dobrý řešení, Kotyš? Co?
že bych to udělal na dvě části. No, tak třeba jedna část tvoje a druhá stromixová, jakože... No, tak jo. Tak stejně Dudušu si tady bude dělat barák nebo likotyš. A ano. Já to tady zatím to... Zase lak, nebo co? To si děláš prdel. Hej, on se zase tady někdo připojil, že jo? Zase ten Šulín. No ty vole, já ho zabiju. No hurá, Mára je tady. No, Mára, hele, ale ty vole. To mě zajímá, jestli odpojí. A teď se odpojí, vole, ale zase se mi to sekne. Já jsem rád, že to ty vole teď jede. No, dobrý, zase hlíny, vyšlo. Tak, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Když tak nezapomeňte dát like a po případě i odběr, pokud jste ještě nedali. Já se s vámi loučím, mějte se dobře, mějte se krásně. A u další části, už se Strelmixem, no se Strelmixem, to asi ne, uvidíme. Když to bude zítra, tak uvidím. Tak mějte se dobře, čus, nazdar.